snídani, kterou Olga nezvládla kvůli houpajícímu se žaludku a lodi a kluci snědla akorát plnou, který Vojta na to vyzvracel. Už se blížíme tamhle do Nizozemí. Další naše země, o který jsme chtěli dojet, ani se mi nechce věřit, že jsme to zvládli. Noc byla docela klidná, všichni jsme spali. Moře bylo celkem klidný, si myslím. A hurá objevovat Holandsko. Po 16 hodinách strávených na lodi už budeme vystupovat v Holandsku. Takže teďka jsme v Ajmaudenu, přijeli jsme lodí a už to máme kousek ke strejdovi Karlovi, ke Kropimu, který nás ubytuje na další dva dny. Tak a přejíždíme tady kanál do Felsenu. Tam máme Bogrovský a ArcelorMittal. Obrovská ocelárna. Den našeho Eurotripu. Strávili jsme noc tady u Kropiho ve Felsen Nord a aktuálně nás čeká projížďka po Amsterdamu. Těšíte se do velkého města, kluci? Jo. Jo? Má! Přímo zpátky do Ajmaudenu. Kluci jsou rádi, že jedeme na výlet. Jdeme se podívat do Amsterdamu. Dneska má pršet. Snad to nebude tak hrozný nakonec. Zastávka Amsterdam Sloterdijk a je vidět, že v Holandsku se na kole docela jezdí. Ahoj lásko! Tamhle máme dům, v kterém bydlela Anna Franková. Bohužel tam je tolik lidí, kteří se potřebují udělat selfiečko s tím nápisem, že není šance se tam vyfotit, takže pokračujeme dál. Amsterdam, město kanálu a kol. Vidíte, to je největší parkoviště a kola. Taky jsem ještě neviděl větší. A hlavní nádraží v Amsterdamu. Takže jako hroma
doprava, tu fungují takovýhle loďky, které pendlují sem a tam. Zdravím vás ze 159. dne našeho Eurotripu a zdravím vás přímo z centra Amsterdamu. Tamhle máme levej břeh, kde je to historický centrum, ty kanály, vysoký domy, který máme vyfocený a o který se s váma podělíme. A tady už je pravej břeh, po kterým se budeme vracet zpátky do Velsenu, kde budeme i dneska trávit večer u Kropiho. Jak se ti líbil Amsterdam, Verčo? No, je hezkej. A jako jsem ráda, že tady nejsme na víkendu, že to není moc lidí. Další věc, že prčí, že tu není moc lidí. Na druhou stranu si říkám, proč jsme tady my, když takhle prší. Ne, prostě jsme se sem chtěli podívat, jsme rádi, že jsme se měli, ale to už vám to zkazilo počasí, no, takže... Tak neprší, neprší tolik, není to, že by se nedalo, ale je to otravný, samozřejmě, kdyby bylo sluníčko, tak prostě je to hezký. Všechno to má mnohem větší kouzlo. Všechno to má mnohem větší kouzlo, samozřejmě za pěknýho počasí, ale prostě se nedá nic dělat, no, do včerejčka tu prostě bylo krásně a sotva jsme přijeli, tak už se léto roučí s Holandskem, nedá se nic dělat. A, takže Amsterdam si myslím, že dobrý, za mě asi zatím úplně jednoznačně nejvíc bike friendly město, v kterém jsme byli, že opravdu i Kodaň a podobně měli dost cyklotras, cyklostezek, ale tady jezdí na těch kolech opravdu každý a opravdu se tady, myslím si, že se tady cítíme i bezpečně na těch silnicích, se stezkách s dětma, že ten provoz sice je hustý, ale ty cyklisti jsou poměrně ohleduplní k sobě, i ty auta prostě jsou zvyklí, respektive řidiči dávat pozor, takže za mě jako asi, pokud to ten dojem nějak neskazí, opravdu nejvíc bike friendly město, co myslíš? Asi. Když se tady byla ještě v Nysa, tak tam bylo jako dost to tak tam byla jedna velká cyklostezka. No, to se mi líbilo, ale jinak jako tohle bude tady, asi další. Tady jsme jeli prostě až do centra, prostě s Eimaudenu jsme jeli prostě furt mimo provoz. A teďka i tím centrem jsme se promotávali úplně v pohodě. Samozřejmě, že tam byly místa, kde to bylo trošku narvanější. Klasický turistický destinace, kde se každý musí vyfotit u domu Anny Frankový a podobně, ale nebylo to přeplněný a dalo se tu hejbat celkem v pohodě, nebo respektive ještě dá. Takže za mě dobrý, škoda toho počasí. Líbí se mi ten systém hromadný dopravy, kde tady se toho dá spousta prostě najezdit. Na lodích, které vás tady přepravují z jedné strany vlastně toho kanálu, který ten Amsterdam protíná na druhou, nebo vlastně i dál. Myslím si, že je to zdarma, teda aspoň my jsme za to nic neplatili, tak a nikdo po nás nic nechtěl, takže myslím si, že ta doprava takhle funguje zdarma. A zatím pěkný. Co se nám takhle bude líbit v Holandsku i dál, teda jsou tady kopce, asi do 6... Zastoupali jsme asi 6 metrů no, za dnešek. Ale co nám to tady jako prčí, jako jede se tady dobře, no. Tak uvidíme jak zítra, dneska se vracíme do Velsenu, kde budeme trávit ještě jeden večer u Kropiho. Už se musíme trošku hlídat, ne jak včera, že vyhodíme grill a budeme u toho pít. Přesně, dneska budeme pít uvnitř. Dneska budeme pít uvnitř, ale musíme se už trošku krotit, zítra potřebujeme zavčasu vyrazit. Pokračujeme na jih, pokračujeme vlastně podle moře do Zandvoortu, do Den Haagu a budeme spát v Delfu u dalšího z českých krajánků, nebo krajánek respektive, takže... U Zuzky a její rodiny, moc se na ně těšíme. Tak, hlavně kluci se těšejí zase na další děti, je to tak. No, teď se nejsem jistá. Teď se nejsem jistá. Myslím, že to jedno dítě je bříšku, tak tam se s ním moc jako nepadá. Tak vždycky se těšejí na děti, no. Jo, ještě se tady koukneme malinko a už se budeme pomalu vracet. Vracíme se z centra Amsterdamu zpátky do Velsenu, ke Kropimu. No, začalo pěkně lejt, ale teda fakt pěkně. Šedesátý den naší cesty a jsme tady stále v městečku Velsen Nord v Holandsku, nedaleko Amsterdamu.
Dva dny jsme trávili u kámoši Kropiho, který nám poskytnul azyl. No a jak vidíte, už máme zbaleno. A chystáme se vyrážet. Přejedeme přívozem do Ajmaudenu. A pak pokračujeme dál na jít do Zandvoortu, Den Haagu a až do Delfu. Tak, 160. den. Přejíždíme zase přívozem na druhou stranu. Dneska se posouváme dál a míříme do Delfu. Olí, to je kravička, viď? A má velký rohy. Ne, no bych by ti mohl blížit, ale tady ten je hodnej zrovna. Hele, Olí. OK, vidíš, a tamhle je další. Třeba jich bude víc. Myslíš, že tady budou koníci zase? To nevím, čeče. Národní park Zít Kamrlám. A tamhle za námi máme společnost. Potřebujeme se tu takhle volně krávy. Netuším přesně, co to je. Jestli to je jak. Nebo zubr asi ne. A nebo vyloženě nějaký druh krávy. A občas nám tady kříží cestu. Přes národní park, který tady je takhle při pobřeží. Další město v pořadí je Zandvoort. Dali jsme do Zandvoortu a dnešní větrný počasí nahrává kitesurfařům. Mám bohužel moc ne. Moře teda je šílený dneska. Dneska docela klidný, dneska to asi nějakou pačku nevypadá. Kouká fakt šíleně. A přijíždíme do města Zandvoort. Já to tady znám, jednou jsem tu byl na služebce, takže dámhle vlevo je hotel, s kterým jsem bydlel. Akorát byl únor teda, ale to počasí nebylo teda zase tak rozdílný, jo. Tady místní speciál je taky Belling, kterou Verča hrozně touží ochutnat, takže asi si dáme někde. Támhle vidíme kitesurfaře. Neumím si představit, že tohle fungovat, teda si vím, že je to neodfoukne. No, neodfoukne zpátky do Anglie. Tady fouká už o něco víc. Dojeli jsme do města Haag a míříme do centra. Máme to dneska ještě asi 15 km. A opět to vypadá, že nebudeme mít problém projet město po cyklostezce, což je paráda. Den Haag, obrovské město, jedete samým centrem. Není nejmenší problém se projet městem, že tady jsou cyklopruhy. To je úžasné.
troška ranní rutiny v Delftu. Jeden rodič s prckem jde na nákup do Aldi a druhý rodič tady zůstává s prckem, který dělá kraviny. Takhle chcete přejet křižovatku v Holandsku, ale prostě nemůžete. A přitom ještě jednou na červenou. Neuvěřitelný. Neuvěřitelný. Je drzost teda. Jsme v Hoop van Holland. Vidíme se k ústí Rýnu do moře. Tamhle, co vidíme vlevo, to všechno přístavní terminály největšího přístavu v Evropě, přístavu Rotterdam. Po levé straně máme pasažerský terminál Stena Lines, kam by nás trajekty mohly odvíct do Halu a jiných britských měst. Myslím si, že tady ta velká jezdí do Halu. A do Anglie už se vracet nebudem. Co vedu, nechce se ti zpátky do Anglie? V Hoop van Holland čekáme spolu s dalšíma cyklistama na loďku, která nás odveze na protější břeh na umělý ostrovy. Maasvlakte 1, Maasvlakte 2. Jedeme na lodi? Jo. A kam jedem? Do Finska. Ale ne, ve Finsku jsme byli v loni. Na druhý stek, já jsem si to kapelý s nahoutama. Hele, Oli, vidíš tu leně? Tamhle a pak, tamhle. Vidíš, to jsou tu leně. Tak, přejeli jsme na umělý ostrov, musí do tramu Maasvlakte. Tady vidíme kontejnerové terminály největšího přístavu v Evropě.
Před námi město Rotterdam. Ovšem Rotterdamu se budeme vyhejbat. Objíždíme ho tady po ostrově uprostřed Rýna. Tam je rychle. Loď projela a most opět klesá dolů. Wow. Tady potkáváme v Rotterdamu další skupinku cyklocestovatelů a těžko. Tak už nemusíme vynášet po schodech kola, máme tady výtah. To je pohoda. To je asi jedno z nejzajímavějších ubytování přes One Showers, co jsme měli. To kancelářská budova, kterou naše hostitelka hlídá, aby nikdo nevoskotoval. Takže neměli jsme problém s tím, jak se sem vejít. Neměli jsme problém s elektřinou, Wi-Fi tu taky je. Akorát to působí tak jako trošku strašidelně. Tak, v téhle kancelářské budově jsme dneska spali. 162. den toho času v Holandsku. A tamhle je meta, která nás ubytovala přes One Shower, takže teďka pokračujeme dál podle předměstí Rotterdamu. Jo, Holandsko, dneska vám to počasí dává zabrat. Je to Kinderdijk? Ok. Holy Bisho. Tak, takhle funguje hromadná doprava v Holandsku. Prostě po Rýnu a po řekách jezdí waterbusy tady do centra Rotterdamu. Rotterdam bus a tady my jedem malinkou lodičkou do Kinderdijk. Loďka přijela, doveze nás do Kinderdijk a Verča tady zase někomu vysvětluje, odkud kam jedeme, co na cestě čeká, že už jsme 5 měsíců na cestě a už vyplouváme. Budeme psát knížku, jo? My budeme psát knížku. Máme se asi jako píše. Tak má angličtina není tak dobrá. Tak, jsme u městečka Kinderdijk. Tady kolem mě vidíte to, jak si opravdu představujeme Holandsko.
se kanály, větrný mlýny. Je to kulturní památka UNESCO. Škoda to počasí, že nevyšlo, ale tak stojí za to vidět. Zdravíme z Kinderdijk. Tady vidíte to, jak si opravdu představuje člověk Holandsko, takže kanály a větrný mlýny. No, tež nám to neskazí, to nevadí. Tak, jdeme směrem Utrecht, je po dešti, nebo respektive po hrozném lejavci, který nás asi hodinu pronásledoval, nechal nás totálně, ale totálně promoknout. A pokračujeme holandskou krajinou venkovskou. Ahoj Oli, tady máme zase naše oblíbené stánky, ale dýně nepotřebujeme, cibule jaky ne, džem taky ne, ale jestli to bude takhle dál, tak si budeme užívat plody podzimu a budeme to využívat často. Ta by se nám vyšla. Tady máme další stánek, který jsme tak milovali z naší labské stezky a z Dánska, kde zase prodávají lidi takhle přebytky ze zahrádek. Tady jsme chtěli před vesničkou, ale vypadá to, že máme nějaký problém. Běžecký závod. Takže tam asi neprojedeme, takže to musíme objet správně. Tamhle za náma se na nás zase něco žene. To znamená, bouřka utekla, dešti jsme ujeli, ale dneska nekončíme. Dneska je to takový divoký den zas. Po levé straně vidíme jedno z ramen Rýna. Tady ten obrázek nás teď čeká většinu cesty domů, se obávám. Prostě pojedeme takhle na valu podle veliký řeky, stromy, pole, vesničky. Doufejme, že bude ještě na co koukat. Ještě pojedeme měsíc a půl. Snad nás to nudit nebude, co Veru? Tak, krásné nedělní ráno všem. Z vesničky Ingen. Plánujeme zbytek cesty. Co je? druhý den cesty se nachází kousek od Sulenburgu. Před náma a tamhle most přes Rýn. Konečně to vypadá, že přišlo babí léto, na takovýhle dny jsme čekali, dneska je krásně. Tak
máme tady 163. den. Dneska bude odpočinkovej. Jedeme jenom 30 km. A dneska budeme spát v jedné české rodiny, co nám nabídla přespání, tak se moc těšíme. Po včerejších 104 km to bude odpočinek. Ale jako ku podivu i 104 km se tady v Holandsku jede dobře, protože je to placka. Občas nám to znepřeměňoval vítr a déšť teda hlavně. Ale dneska to vypadá, že budeme mít pěkný den. Je tam plášený déšť jenom kolem poledne trošičku, ale tak třeba ani nepřijde. A teďka by před náma podle počasí měl být hezký týden, tak snad. Tak jedeme. Jak ďábu, kravička ďábu. Kdo dělá hau? Pejsek. Jo, pejsek vyje na měsíc. Hau! To je parádní cestička. Bez aut, površku, nefouká, svítí sluníčko. Tak a nějak jsem si to představovala v Holandsku. Ano, naše děti zmatené ze Skotska a Anglie a tady z prvních dnů v Holandsku jsou zmatený, když chvilku neprší. O, to není jen tak jezdit už tolik dnů pro dítě, ale ona prostě šikovné a zvládá to. Ne, že by tam někdy nebyly nějaký dny, kdy se mu chce třeba míň, ale ještě ani jednu jsme nezažili, že třeba pro ráno byla scéna, že jako nepojede, to naštěstí ne. Dneska je opravdu krásný počasí a tak potkáváme na cestě hrozně moc cyklistů, navíc je neděle, teda i motorkářů, ale tady cyklistů je fakt spousty. Když by ne, kdo by taky nevyrazil, když je tak hezky. Ono už moc hezkých dnů asi nebude, tak je potřeba toho využít. Tak, jedeme po mostě přes Rýn. Paráda. Tady je loďka. Tady po dodatý řeky nás čeká další asi 600 km. Tohle musí nahou. Tak, se blížíme k Dorvertu a tohle hezká cesta lesem. Tak, první náš kopeček v Holandsku a dává nám pěkně zabrat 50 metrů. Ale vyjeli jsme. Já jsem nechtěl nikam nahoře. Vojto, vyjedem to? Tak zaspívej. Pěkně, žíbená. O, žíbená, no. My to. Vyjedem. Dobré ráno ze 165. dne naší cesty. Dneska se budeme loučit s Holandskem. Aktuálně jsme v Arnhemu a tohle je příliš vzdálený most. Kdo ví něco o druhé světové válce, tak v roce 44 tu probíhala operace Market Garden, která měla, nebo jejíž účelem bylo osvobození Holandska, která neproběhla úplně úspěšně. Má to silnou atmosféru. A přímo za mnou Arnhemský most, který jsme právě přejeli.